Jestli je Marek Bakoš nejzákeřnější hráč v lize, to mě se těžko posuzuje. To by možná Michal jako obránce, který na něj hraje, dokázal posoudit líp. Takže tohleto pro mě těžká otázka. Mě spíš to vyprovokovává k jiný otázce, jestli potom zákroky, který v rámci toho utkání rozhodčí není schopen vidět, nebo je neodhalí, ale jsou potom vidět na videu, jestli je má nebo nemá řešit dodatečně disciplinární komise. Hmm. Jo, to si myslím, že na nějakou seriózní debatu, protože měli by určitě. Ve světě v ligových soutěžích kvalitních se tyhle ty věci standardně dějou. Disciplinárka si vyhodnotí ty záznamy, pokud někdo simuluje, nebo tam byl zákeřný faul, který rozhodčí neviděl, tak potom ty věci trestat dodatečně. A to si myslím, že by byla cesta dlouhodobě ten sport někam posunout. Je zase neuvěřitelné, že to vůbec ještě není. Protože zase naopak to odbourá právě to simulování a tyhle ty zákroky. Protože když ten hráč bude vědět, že se to vidí a potrestá zpětně, tak už to prostě příště neudělají. Nikdo, dáš si všichni na to dát pozor. Takže navíc to rozhodně by mělo být. Navíc hokej to funguje tady to už. To prostě nechápu, proč to tak není. Jako. Ale zase já musím dodat na adresu Máry Bakoše. Já měl možnost s ním hrát v Ružomberku rok a je vidět, že Mára ty zkraty prostě někdy má takhle. Mm-hmm. Ale jinak pro mančaft on by se rozkrájel. Je to obrovský bojovník a nesnáší prohry. Mm-hmm. Takže musí se s tím počítat, že zrovna když se nedaří tomu mančaftu, že k nějakému takovému zákroku to jde, ale říkám, já bych ho mančaftu chtěl. Michale, hra Marka Bakoše. Je to těžké na ně hrát, no. Je hodně zákeřnej, ale jo. Neřekl bych jako nejzákeřnější. Jsou tam určitě v lize jiný hráči. Ale dělá takové ty věci, které nejsou jo, třeba vidět. Tak to třeba, co udělal proti Teplicím, to si myslím, že na červenou jako rovnou. Hmm. Že on kouká vlastně na Filouse a jde loktem proti jeho hlavě. A ani faul se nepískal. Házela Plzeň aut, takže to si nemyslím, že je správně, ale v lize jsou určitě jiný útočníci, kteří dělají horší věci. Šlapu vám na paty a kopu. Který třeba? Nebudu jmenovat, pak by se na mě někde počkali, takže. Já si to s ním vyřídím na hřišti asi spíš. Jako, já myslím, že Jirka to řekl dobře. Já s Jirkou souhlasím. U Bakoše je vidět, že on to prožívá, má ty emoce obrovský v tom zápase a je schopný dojet proti hráče, je schopný tam tu nohu nechat, i když ví, že to prostě bude to druhého to bude bolet, tak on má ty letiskaty, že to dělá. Viděl jsem to několikrát a tohle je jedna z věcí, co to ukazuje na to, jaký je, ale tak od toho právě mělo být to video, aby se to právě odhalilo a potrestalo.